Tak Sejmidru, no. V tom neviditelném. Já nevím, tak vidíš jo. Mě? Jdem na to. Nevidím tě vůbec, tě nevidím. Jsme od tebe čtyři kiláky. Nevíš co, tak to vyzkoušíme. No vyzkoušej. Nebudu teda střílet, jsem proti tobě čelně, nehybej se. Dobře, já se nehybu. Špatně pimpy. 3 kilometry, jsem ti před čumákem. Ty bogu, ani ně. 2,5. Letíš fakt na mě, jo? Ano. Před čumákem, 2 kilometry. To je neskutečné, jako normálně vůbec, už vidím to, já tě jako nevidím na radaru, ale vidím ty. Jo, vizuálně. Od motoru, vizuálně tě vidím. Ještě vůbec tě nevidím, vizuálně tě vidím samozřejmě, ale... Pod nic? 750 metrů? Nic, normálně nic. 650, 630, 600. Jako na radaru nejsi. Ani, jako vizuálně tě vidím, jako jo. Počkej. Tady seš. Právu, něco pošlu. Na Discord. Já tě jako vidím. Tak. Tak já ještě poletím. Kousíček? Už bys mě měl zachytit, už jsem po 600 metrů. Kroutička doleva, kroutička doprava. Strašná jako. Nic? Počkej. Ne, normálně tě nevidím. Jako teď si přes to slunko, takže já tě vidím, jako jo, ale radar tě nevidí. Fakt ne? Ne, normálně tě nevidí můj radar. Do vzduchu střílet jen tak, kdybych se zahrál. Teď už mám, teď tě vidím. Teď ses, jak jsi začal střílet, tak jsem tě uviděl. Velká. Takže plus minus autobus je 600 metrů. A jo, tak... To je šílené, jako. To si jako, tak jako, že... Lítáš úplně jako silent. No nelítám. To jsem si udělal tak z nudy tady toto. Nebo z nudy. Na testování. Ty boga zase tě nevidím. Fakt ne? Ne. Zmizel jsi. Teď tě vidím. Že by? Já tě mám, normálně tě mám teďka, počkej. Já přiletím blíž, jo? 500 metrů. 400. Aha. Já počkej, to jsem moc, to zase jako já jsem za moc přidal. Tak jo, 500. 540. Ty vokma, už ti zase nevidím. Počkej, zůstaň tak, nestřílej, já po tobě poletím, jako jo. Teď si na 400, počkej, 400. 400 metrů, přesně, 399. Mám tě za to. Zaměřeného. Já tě vidím, jsem na tebe jakoby zaměřen. A jestli mi zmizíš. Nedělej nic, nehybej se, teď tam vidím trysku. A zmizel, normálně zmizel. Pak jsem zmizel? Teď jsi zmizel, nevidím tě, normálně tě nevidím. To je dobrý. 300 metrů, ty chvilku přestaneš něco dělat, normálně zmizíš z dohledu. Jako teď tě vizuálně vidím, že tam jsou nějaké trysky, ale furt ne, a teď tě radar. Jo, a když se přestaneš hýbat, vůbec žádné trysky, nic, a zmizel jsi. To je zajímavé takové zjištění. No, ono to je pomalu jako kdyby vyhodil heatsink. No, prostě mu teplo sleze tak dolů, že... U velké lodi je to asi k něčemu, že? To se musí vyzkoušet. Ty, když chceš do někoho naramovat, tak já si myslím, že to je docela fajn, jako... Že ty velké lodě jsou zase pomalé, když jsem zkoušel taranovat různé lodičky, tak než já jsem se s nima do nich trefil, tak už vymanévrovali mě a byl jsem v háji, no. No to jo, no, ale a NPCčka tě taky takhle jako nevidí? Já jsem to ještě... No, NPCčka na to serou, no. Já si myslím, že právě, že ty když hodíš heatsink, no teď jsem tě uviděl, teď tím, že spoužil trysky, protože to vidím, že spoužil trysky, když jsi manévroval, tak jsi se zahrál. Když se přestane hýbat, takže teď tě máme jakoby to. Zelená proti zelené. Počkej, já budu... Já ti to, jo? Tak já to teďka, abys to viděl, co to dělá, jo? Já jdu dál, jo? Těch. To je hustníte. No, nezmizel. Koukej se na stream. Už koukám. Jo, tady tě mám.
Jo, já tě jako vidím. Já stáhnu hardpoint. Jo, to nebude blízko. Jo, já tě jako vidím. Jo, a teď se pohní. Zkus se pohnout třeba nějak. Zahybej joystickem, to já si myslím, jo, že to bude. Jo, jsem dal svůj powerplantu. Jsem mrkev. Nice, ty vado.